Jinak, pro zajímavost, kdo tady máte Razer příslušenství? Narazil jsem na to, že tam je velký bezpečnostní riziko, protože asi víte, že když si koupíte Razer myš, Razer klávesnici nebo třeba headset, tak to je takzvaně plug and play, takže vy to zapojíte a rovnou ve Windowsech se začne stahovat program Synapse. Někdo to chce, někdo to nechce, pro někoho to je otravný, ale pro lidi, co úplně nechtějí řešit nějaký stahování ze stránek, tak pro ně je užitečný, že rovnou Windows jim ten programek stáhne. Ale to je bezpečnostní riziko, protože když tam instalujete ten Synapse software, tak se otevírá i PowerShell s právama, se systémovými právama a tím pádem to je obrovský bezpečnostní riziko. Proto pokud by za váma někdo přišel s Razer myškou a chtěl vám něco na počítači provést, on ji může zapojit, začne se stahovat Razer Synapse software a pomocí toho PowerShellu může potom s tím počítačem dělat zkrátka cokoliv. Jsou tam systémový práva, takže na to velký pozor. Samozřejmě, pokud si dáte pozor a nikdo k vám nepřijde, k vašemu počítači a nezačne skrze Razer myšku dělat nějaký nepříjemné věci, tak se samozřejmě není čeho bát, ale je to zajímavý. A takhle pro informaci jsem to vzal na stream.